kině Lucerna ve čtvrtek 9. dubna začal 22. ročník Dnů evropského filmu. Zahájen byl německým filmem s názvem Jsme mladí, jsme silní. Z díky jsem přijal nabídku udělit záštitu tomuto festivalu a Praha 1 je partnerem. Je to tradice, která do centra města patří. Letošní ročník je zaměřen trochu jinak než ty předešlé. Letos my jsme se trošku víc soustředili na to, než zahltit diváky kvantitou, tak jsme se spíš více soustředili na kvalitu. Jsme dali šanci k tomu, aby diváci, kteří nestihnou první projekci, měli víc možností jít na opakovanou projekci. Festival má za cíl předvést filmy z různých evropských zemí a poznat tak i její kulturu. Já osobně mám rád třeba severské filmy, filmy z anglické produkce. Určitě bych doporučil například španělský snímek Zraněná, který pojednává o mladé dívce, která bojuje vlastně s depresemi a s psychickými problémy. 22. ročník Dnů evropského filmu je obohacen také doprovodnými projekcemi. Je vlastně celá sekce Film Flavor, což je sekce tří filmů, které doplní i speciální kulinářské menu. Dny evropského filmu potrvají až do 16. dubna a diváci se opravdu mají na co těšit. Aneta Lednová, Televize Praha.